Ahoj, tentokrát vás zdravíme z Kuali. Baráčky teda postavili dobře. Jo. Vendo v pohodě, ne? Je to výborný. Jo. Taky pití nám špatný úplně. To ta voda v bazénu, není to moc studený, nebo? Myslím, že akorát. Akorát, jo. Stejná teplota jak šampaňský. Jak šampaňský. Vyhovuje. Jo. Vyhovuje. Ivo, dolež mi, prosím tě. Samozřejmě, už mám říct. Už to mám nějaký prázdnější. Běž co to je, hodně, za, no, co to je za značka? Běž hodně, fakt. Jenom na chuť. Jenom značka na chuť. Značka nějaká, nebo co to je? Značka, nevím, co to pijeme. Merchandon. Že? Merchandon. Takže nic jako... 1758. Nic, co by stalo za řeč. No. Standard. Tak, na zdraví. Čau. Čau.